Ne, ne, tak je to takový jako celý nový trend věcí, který člověk tak musí... Tak všechno je to nový, vlastně no? To neznáme, zůstaly nám jiné práce, přišly nám různé nové práce, no. Točíme různé podcasty. A jak jste na tom s onlinem, s komputerem má tak dobrý? No, jako s online výukou? Nebo ne, co já výukou, tak můžu mít online? Máte, no ne, tak jsou takový ty dámy, který mají pak problém vůbec to ovládat, to zařídit, musí se jim to všechno nachystat a pak se odběhne a oni akorát do toho hledějí. No, ale jakým to... účelem bych do toho jako hleděla? No, že jste v online spojení třeba s někým. Já jsem v online spojení se školou, to do toho hledíme se synem často. No, to jako jo, vlastně ano. To je no, pravda, proto se tam, máte je online napadá jenom distančka, já online jako distančka, nic jiného nemám. To je pravda, no. To vlastně se naučí všichni, co mají děti, no. Tak jsou ve škole online, to mě nedošlo. No. Čili vy jste online pořád? Já jsem online neustále. No, někdy do toho synovi i mluvím, říkám, maminko, mlč, prosím tě, teď nemluv do toho. A tak. Ale to by byl můj sen, kdybych já v době, kdy jsem dělal základní školu, to bylo online, tak bych byl šťastný, že nemusím do té školy. A to můj syn je šťastný. Že je? On je rád, on je no. Hrozně rád. On mě i kdysi dávno mě už vlastně prosil, říkal, a to ještě škola byla normální, že by strašně chtěl zažít domácí vyučování. No. Já říkám, Toňku, to k té naší profesi nejde, já ti to byl fakt malinký, já říkám, no. To já ti nemůžu splnit, tě nemůžu každý den učit. A hele, jak to jde? Jde to. No, oni vám udělali volno. V práci, v práci, abyste kluka mohla pořádně učit. Mami, už se nemůžeš vymlouvat, tak no, no. Učit. Abyste mohla pořádně učit. No. No ne, tak ono těch věcí přibylo hodně, některý už se asi nikdy nevrátí. No a třeba taky jste hrála v divadle před karanténou, že jo? No to doufám, že se vrátí, no, hodně jsem hrála. No a opakujete si to, nebo jak to děláte? Já teda říkám... Vy si to opakujete? Ne. Já taky ne. Ale já si to neopakuju kvůli pověrčivosti, protože říkám, když si to budu opakovat, to nebude. Když to zapomenu, tak to bude a já to pak se budu muset rychle naučit. Já si to neopakuju, protože se učím tu distanční výuku a nemám čas. Já si to neopakuju, já to snad budu umět. A Ivanka zase říká, jestli ta pauza bude delší, tak lidi herečky už ani nepoznají. To je velká takže pravda. Se bude přeobsazovat. My se tím zestárneme, úplně to odejde, já nevím. No ale tak jako spolehám na to, že když už jsem to jednou uměl, že se to naučím rychle. Jo, já myslím, že si to pamatujeme s tím pohybem, že to budeme vědět v té situaci. Jo, takový takhle ten... já jako, co nemůžu vyřešit, neřeším. A protože teď momentálně nehraju, tak co? Jako, no, tak to až to bude, tak to bude. No. Já to dělám taky tak. No, příroda. A to je jediný, co může žrát krajta? No, tahle ta jo, myšky. A kolik myšek denně jako sežere? Ne, denně, měsíčně dvě, třeba nebo za 14 dní dvě. Ona žere, no tak to je lepší než ty ptáci. To říkám, pořiďte si hada, proto to říkám, že nemusíte každý ráno. A tam lítám a doma nemám nic. A to je pravda, že vám asi zaspívají, že jo, ti ptáčci. No já už lítám jak oni teďko. Akorát, že já jim lítám se žrádlem a domů se vracím bez ničeho, ale jako, že by mě tam přišel zaspívat zvlášť nebo něco takového, ne. To není, ne. Ne. Na zobou a zmizej, no. A pak mi tam nechají ty sáčky prázdný a já jdu zdačně, teď vozím pytle krmení domů, přitom ty ptáci nejsou mý, ty jsou všech, že jo. No jasně. No. Tady krmím celý republice ptáky. No tady jste filantrop vlastně. No jsem, a nikdo to ocení, nevím. Já to ocenuju. Jo. Vám zatleskám. Ale počkejte, ona ta krajta teď spí, jako ne? Jako teď zrovna? To, ne, teď, jako zimní spánek, že má nebo nemá? Ne. Celoročně žere takhle málo? No, jo. To záleží jako... No a umožníte jí někdy, aby si zaškrtila, nebo ona chce rdousit, ne? Já, ne, ona jí stačí uškrtit tu myšku, to jako jo. Jí, no, že ten lovecký, jakoby vlastně tu potřebu si tam jako vykoná. Jo, zrealizuje, že, no to mě zajímá. A jinak vlastně ona si má krásný terárium, tak ona si po něm jako leze a tak. Občas jí vyndám ven a leze si na koberci, nebo po mně různě, mně to je příjemný, jo. Ono to uklidňuje. A vám je příjemný, když vás malinko přitáhne. No já si tam musím dát ruku, jo. A když byla malička, tak to šlo, to jsem s ní i vařila třeba, měla jsem takhle krajtu, opravdu. Takový límeček. No opravdu, mně se to jako strašně líbí. To je uklidňující, jako příjemný. Vy musíte být jako v klidu vlastně. Tak já, když nejste v klidu, tak co? No já jsem právě v klidu. No a kdybych nebyl v klidu, já nikdy nejsem. Já to neznám, já jsem v klidu. Jako, že bych cuknul, ona by přitáhla, jo? No, jako když cukne, ona taky cukne. Ona se lekne, když vy se leknete, tak on vás to jako uklidňuje. No ale teď už je to, tak teď už tam musím dávat ruku, teď už nemůžu vařit. No ale odtáhla byste jí, ne? To teď, proto jí tam mám tu ruku, že bych to ještě odtáhla. Ale ona mě nechce vůbec uškrtit, ona ne. Jako jí tam je jenom dobře a ještě líp. Já vím, že jo, no tomu se říká nešťastná náhoda potom. No. Ne, já to nedělám často, ale občas, oni to jako nemají úplně rádi ti hadi, když je pořád vyndaváte, oni jsou jako rádi ve svým. Ano. Takže to, jako není to mazlíček, který potřebuje, jako náš pejsek potřebuje podrvat, pomazlit. Máte ještě psa taky, ještě pejska, no. Psa, tak a co máte ještě za zvířata? To je všecko. Pes a krajta, a co říká pes na tu krajtu? No, on ještě neviděl, to nemáme odvahu. Já myslím, jako že by to byl rychlej dialog.
No ne, tak ona je v teráriu, že jo. No a to terárium máte kde? Někde to terárium máme v místnosti, ale tak to jako skříň. To terárium je jako krásná skříň vlastně. No. Takže to má i spodní šuplíky a pak je to prosklený terárium, to fakt hezký. A tam on jako nevidí a tak zase tak ta nedělá hluk. Tak on Mají se co s očima dívat. Nebo co? Ne, tak on se nechodí dívat do nějaký skříně, že jo. Jako toho psa zajímá lednice, pelíšek a tak. A co máte za rasu? Stavbula. Staffordshireský bull terrier. Aha. Ten je klidnej? Tak to štěně vlastně, nebo roční, on je malý, klidný, jako je temperamentní, jako je prdělík. No ne, tak ale tak budete mít život, že jo, pes a krajta, dítě chodí do školy, to je takové docela, tak vy máte zábavy plno no doma. No právě, takže já vlastně. Manžel režisér, no. Tak můžete když tak zkoušet doma, že by vám něco narežíroval, dopředu. To jsme ještě neskoušeli. Divadlo jedné herečky dopředu, že byste si to nacvičili a to se dělá, teď se zkouší naslepo takzvaně někde, že s tím, že premiéra bude, nikdo neví kdy. No. No, ale tak, no a co tanec, tak to taky nejde, že jo? Taky ne, no, taky nejde. Vy jste dělala to, i to tančení v divadle, že jo? Ano, to jsme tam viděli, protože Ivanka tančila a my jsme se viděli teda v hledišti. Tak no ne, viděli v hledišti, vy jste tam... Já vás viděla v hledišti takhle. Já vím, a vy jste něco dražila a hned jste řekla, že pan Kraus by mohl přidat, si pamatuju. To jsem řekla já? No jste řekla vy, určitě. No. Aha, no. Tak to bylo vtipný, ne? No, takže já jsem pro vás byla taková, no vtipný, jaková bankovka mezi lidma, jako no. Pan Kraus by mohl přidat. Ne, vy jste byl jediný, koho jsem tam poznala, vy jste byl moje oči, tam rozumíte, to znáte, že jste rád, když tam v tom hledišti máte vím, oči, který znáte. No, říkal jsem si, fakt byla ráda, že vidím jako známýho. Já vím, a proč zrovna mě vyzývá, abych teďko přispíval, no. A přispěl jste, nebo ne? No já tu dražbu přece vyšponoval a pak jsem ji nechal tomu druhému. Jak jsem mu řekl, gratuluju na konci. To je pravda, si já ho šponoval, on se dostal do záchvatu, tak jsem ho tam nechal. To je pravda, jak ho to baví ještě teď, to je to si říkal, ty budeš koukat, co zaplatíš. On začal dělat, že tak je pán jako bohatý, no tak dobře. To ještě časy, co jsme se takhle mohli scházet v plném počtu. A oni zase budou. Zase budou, určitě. Jo, jste optimistka v tom. Ne naivní, ale věřím, že budou. No naivní, ne, to není. Já vás poslouchala na začátku. No to není dobrý, ten naivní optimismus. Ale věřím, že se. Já taky si myslím, že jo. No tak oni snad se obnoví ty všechny hry a ty projekty televizní a co, to se taky teď nedá dělat, ten tanec, ty, tanec to je nebezpečný. No, tak on ani neměl být, takže v tomto směru jsme nebyli vystaveni vlastně jako tomu, co ano, nebo ne, jako představa tance v páru, skutečně asi by. Jo, až tedy byste přitom zpívali, jak se oddělají. Naručená. Ale snad na podzim bychom měli být, takže uvidíme, no. A vy tančíte i takhle v soukromí? Ne. Ne? Ale jako tančila jsem jako malička, ale ne. Já jako maličkej taky, no. No, já si myslím, že to jsme tančili všichni. Hlavně, když mi třeba dali trochu alkoholu, tak jsem pak tančil. No, ale ne, tak já jsem takhle tančil. Ona to totiž byla jediná příležitost, jak se dostat k ženě blíž v určitým období. No. Stačilo říct mým prosit a tak asi polovina řekla, že jo. No, to teď taky nejde. No, teď nejde nic, ale tak podívejte, na jednu stranu nejde nic, ale na druhou stranu zase jdou věci, které nikdy předtím nešly. Tak toto online propojení, to by vám před lety všichni řekli, že to je technicky nemožné s těma školama a vším. No. Já hlavně doufám, že to právě ukáže, jak důležité je osobní setkání. No a že děti budou mít radost, až se uvidí. No ale tak ten váš syn se těšil, že bude sám ten nespokojený takhle, ne? Je, ale samozřejmě se těší na děti. Jako. Je rád, že si vyzkoušel to, co si opravdu jako malý přál. Říkal, vidíš, že to nešlo, jde to. No tak já doufám, že náš online skončí setkáním s lidma taky, že jo? Já jsem třeba hrozně ráda za tohle setkání, jsem se fakt těšila, no já to někoho chápu. Uvidím živě, živě, no. Bez roušky, taky, tváří v tvář. A jak jsem sám doma, tak já jsem jenom na fotografiích závislý. Ale ptáčci roušky nemají, takže tam je vidíte. No ty ptáčci, rozumíte, do teďka to byly takový krásný roztomilý tvorové, no a teď se ráno podívám a říkám, krmení, zas to došlo. Jako vlastně jsem si tu romantickou iluzi s tou dobrotou zničil. Říkám, zas to mají sežraný a tam visejí ty síťovky prázdný. No. No a do toho bych mohl ještě začít krmit krtky v té dobrotě a myši a nevím co všecko. Že bych všechny vykrmil a pak odešel. Už aby ta Ivanka přijela. No, takže Ivanka ještě jak bude krmit ptáčky, že jo? No, protože se jí to zdá důležitý, protože jsme se dočetli, že oni by jinak neodlítali, kdyby jsme je krmili. Aha. A my dostali pocit, že odlítnou jenom ty z naší zahrady, že jo? Tak jsme začali krmit. No. Vy jste neuvěřitelný odborník jako na ty. Co? Že jste na to neuvěřitelný odborník? No to díky karanténě, já si čtu, nedělám ty vaše lednice a ty myčky, já si čtu o ptácích. Podívejte, co jsem se dozvěděl. A to jsou ještě další poznatky, teď si žádný nevybavuju, ale mám ještě.
Večer popřemýšlíte, ono to večer přijde. Já se taky pustím někdy nějaký obrázky, díváte se na něco? No, moc ne. Moc ne? Ne. No, prosím vás, jak to moc ne? No, tak třeba si pustíme něco na Netflixu nebo na HBO, nějaký seriál. Vy no, ne? Dokumenty si pouštím. Dokumenty, no, to já taky rád, no. Viděl jste Social Dilemma? To jsem viděl. To mi přišlo dobrý. Třeba. To je výborný. No. Ale není to vtipný. Není to vtipný, ale je to varovný, je no. To výborný a předčilo to moje očekávání. Jo, fakt se mi to líbilo, to jsem viděla. No a já z jiných seriálů o tom vím hodně, protože já místo myčky a dělek věcí koukám na takové dokumenty. A stejně mě to zaskočilo, co všechno jsem se zjistil. A oni to dobře vyprávějí tam, že to si inscenovali, aby, no, jak právě udělali vlastně, aby to lidi pochopili jako ten algoritmus. Podobněli vlastně, no. Jak to vypadá. No. A vy na tom nejste nějak závislá na takových těch sociálních sítích a tomu? Ne, myslím, že na tom nejsem závislá. Myslím si, že jako, že ne, ale jsem ráda, že vím, jako jak fikaně na lidi jdou, že vlastně i ten, kdo si myslí, že není, být může. Ne, ale tohle to, jak si dneska dělají všichni Instagram. Ne, já to tak mám to taky. Mám ne, to, že to máte, to je samozřejmě, to je jako dneska nemožný nemít skoro. A taky kvůli práci, že můžete napsat, že něco bude, no, no, pozvat jasný, lidi. No, ale pak jsou takový ty, co tam každý den dává něco ráno, v poledne a večer. Ne, to vy nejste? Já nemůžu, teď já meju to nádobí, krmím toho hada, zalejvám ty kytky. Vy celý den děláte jenom tyhle tři věci? No ne, to byl jako příklad, že nemůžu. Jsem vám chtěl říct, toho hada vynechte teda, ale... Já říkám jako obrazně, že nemůžu... A vy třeba vaříte, vaříte jako normální velký plnohodnotný jídla? No někdy jo. Jo. No a ráda. Ono to jako herečky vypadá, že nevaří plno. Ne, já neříkám, ale jenom se tak ptám jenom. Jo, tak, tak to vaření odchází postupně. Ne, to ne, to ne. Já jsem ve všem strašně jako stará škola. Mě to právě konzervativní, baví. Jo. No já nevím, jestli to je konzervativní. Prostě baví vařit a jako to domácí jídlo a nový recepty a peču chleba ráda třeba doma. Vy pečete chleba? No, domácí. Mě jako, když mám čas, to není jako, že byl včera. Já jsem si kdysi koupil takovou tu automatickou tu, domění, že to samo ten chleba udělá. Ne, to právě není ono, to právě musí mít tu vaši energii. No já jí dál všechnu energii, ale podle to... návodu do toho, on to ne, tam kvedlalo. To nebylo k žrádlu potom. Ono. Ne, to ne. On teda ten vlastně baví ta alchymie, že jako něco smícháte, najednou z toho je něco, co někomu vy... dá radost. No dobře, tak uvaříte jedno teplý jídlo denně, ne? No někdy i dvě, protože třeba něco jiného jí Kuba, něco jiného jí Tonda. Bo něco jiného jí Kuba, něco jiného. No, no, no. Někdy jo, někdy chtějí jako něco jiného. Jakože Kuba má bramborový knedlík a Tonda rejži, jo? Nebo třeba no. Jo. No. A vy jim to dodržujete. No, jako když mají chuť, nebo když vidím, no. Že má chuť každý na něco jiného, tak to uvařím. A maso snesou stejný? No právě on Kubík moc nejí maso a to ní ho občas potřebuje, takže... Kubík nejí maso? No, Kuba nejí maso, no. Nejí? Moc, nejí moc maso, ne. No, tak to je jednoduchá kuchyně, ne? No, to je právě složitější kuchyně. Jo. Maso tam jako frknete, já jako ráda peču maso a věřím, že je jako dobrý maso. A teď jsem se vlastně hodně přeorientovala na různý, já nevím, jako alternativnější věci. Jako... A on je vegetarián nebo ne, vegan? Ne, jenom prostě momentálně nemá chuť na maso. Jo, takhle. No, tak snět něco blbýho. Tajskou kuchyni třeba dělám, nebo tak? Ta pálí ale. No, pálí. Já nemůžu, já mám strašně jemný organismus. Já to na vás vidím, že nemůžete. No, už jak takhle můžu, ale jako důsledky jsou strašné. Chápu. Já to ani nedojím, se vytratím. A daleko díl se čistím, než jsem jet, jako. Já cokoliv pálivýho, tak já mám hebounkej organismus úplně. A to nemusí tak pálit, to může jenom vonět po kari třeba. To já vím, to vždycky říkají, to pálí, ale tak přiměřeně. No. Řekli v restauraci taky, to je tak akorát a je tam trošku chili prej a to. No, a po čtyřech soustech jsem se odebral na několik hodin, jako. To bylo horší než covid, co já z toho dostal. Ale tak to já nemůžu a na druhou stranu to obdivu, protože ženy často nadávají, že nebudou dělat dvě jídla přece a takový to vám nedělá problém. Ne, mě to nevadí, tak jako ne, nevadí mi to. To se vždycky dá vymyslet, aby tam bylo něco společného, něco se udělá jinak, to je pár pán ví víc, ta myčka to umeje, že jo. A tak vy jste taková šťastná hospodyně, dá se no, vlastně říct. Jsem, já jsem fakt šťastná hospodyně. To je mě to baví. Na úrovni zázraku. Fakt? Opravdu. Mě to přijde normální, já nevím. Ne, jste zázrak. Takhle šťastná, tak polovina žen, to, co popisujete s takovou radostí a štěstím, líčí jako utrpení a jak si něco, co musí dělat, když by přitom rádi dělali něco jiného. No. Takový feministky některý, takový ty zapálenější, ty z vás nebudou mít radost. No jo, a to je jejich problém. Je, mě to těší. Tam jsou takové nebezpečí, je laktační psychóza a tak dále. No tak to se nám jako... Vy to nemáte nastudovaný nějak.
Ne, já jsem to, no tak jako studoval, tohle jsem, to jsem tak zapudil, jako v tom vědomí, že radši to nebudu připouštět. Ale hlavně nevím, co doma vlastně člověk má dělat, protože tam děje se ten proces. Tak se na chvíli vypadnout a vrátit se znova, no. To jsem udělal. Já jsem takhle šel do práce předevčírem, šel jsem v 4:30, že do toho rána, do toho nového dne, no, na tu primu a vrátil jsem se někdy v 5:30 a už tam byla ta žena, stála tam a to dítě plakalo a ona říká, kde jsi byl? Říkám, práci jsem. Ona taky ještě se z toho probírá, z toho porodu. Ne, ne, říká. No tak, tak tady práci, je, kde byste no, no to je jasný, ale je to, pro ní to musí být, já to obdivu, protože ona vlastně fakt žije jenom s tím dítětem, no, to je, to, já bych to, že to no nejde, tak ona nemůže odejít. Když říkáte, tak vyjděte pryč, no jít, ona asi nemůže vypadnout, že jo? By tam bylo to dítě no samo. Tak, kdyby ona odešla, no to je po všem. No, no. Tak já tak se snažím. No, tak to víme, to je. No to jo, ale já se snažím třeba jako hodně ovládat myčku. Já už jsem několikrát. No hodně, jakože když meje, tak kolem jí chodíte, nebo? Ne, já, no ne, jste v tom obýváku, kde je ta kuchyň a je tam ta myčka. No. Teď uprostřed toho obýváku je ten Albert, který spí, nebo teda jako dostává tu potravu, nebo je chovaný. Takhle, je ticho nebo brečí hodně? Každou hodinu teď brečí. Každou hodinu. I v noci? V noci zatím ne, to no, máme ještě. No tak to jste vysvobozený. Jo? No ale je to tak, jako, že furt ta matka má tu pozornost a ten muž v té domácnosti, tak já říkám, tak já třeba uvařím, tak začnu vařit a snažím se jako ukázat, i já tam jsem. Nemá no to smysl. Prostě ty dva hrajou prima, je to úžasný to pozorovat. A vy vaříte taky, jo? No tak teďko, jo. Teďko já furt, jo. No, abych říkal, já vařím. Tak já nevařil, protože jsem nechtěl oddělat rodinu. Ne? Ale... No ne, tak podívejte, já ne, já jsem, když se ženy staraly o děti, tak já jsem přemýšlel o strategii té rodiny dál. Co by mohly studovat ty děti, nebo jsem právě řekl, že asi nic třeba, nebo tak. Dělal jsem takovou tu vizi do budoucna. Druhá věc je, že žena má ten dar, muž ho nikdy mít nebude, ať bude dělat, co bude. No jasně. Jako je bezmocný, neumí to. No. Mě ho nechtěli dávat ani do ruky. A říkal jste takový, to mě děsilo, že to začnu říkat, že my rodíme, jako, jo, že ty chlapi začnou říkat to my, aby se do toho taky vcítili. Říkali, my sám vecpali. No, my rodíme brzo, my už začínáme kojit. A já si říkám, co blázní, teď jako tam, bych ho chtěl vidět to kojit, tak toho jsem se zatím jako vyvaroval. Ne, to je správný a druhá věc je, tak já jsem o tom přesvědčený v jiných ohledech, ta žena je daleko dokonalejší, bavá zařízení. Chlap je skutečně hračka na chvilku. No. To je, a taky to tak je vlastně i od té přírody. Je, no. Že, znáte těžce nemocný ženy a 40 let zápasej s těžkou nemocí. Chlap dostane chřipečku a zatýrne po něm. No, jasně. Zakucká, padne. No. No. A ta příroda ho nepotřebuje. Tak ještě hezký jsou ty souvislosti, pak když je člověk u toho porodu samotného. To jsem nebyl já. Já teda byl, jako si svědky, a nebyl jsem přímo, no, jako přes sklo jsem se díval. Já jsem tam byl u toho. A já nechtěl, mě tam odvlekli. Já jsem taky říkal, já tam jako nemám nutkání, jako že u toho musím být. Říkal jsem Gábi, říkal jsem jí, hele, jestli chceš, tak já tam půjdu. Nevím, co tam budu dělat. Abych ti byl na blízku. Ale budu tam, jestli chceš, tak jsem tam byl. No a pak, když teda dochází k tomu aktu, tak já si pamatuju, že jsem takhle jako seděl, takhle ta postel a vlastně jsem se jenom snižoval pod tu postel. A nechtěl, jo. A to ne. A teď občas tak jako zašeptá člověk, co se děje. No přesně, no. Tak měl pocit, že se všecko nějak pokazilo. No. No. A furt jsem říkal tomu doktorovi taky, co se děje? A on vždycky řekl, teďko dělaj tohle. A já říkám, a teď, co se děje teď? Protože já byl úplně vytřeštěný. Mě říkal ten doktor, pan Vlk, tak říkal, vždycky ta odpověď byla, my tady pracujeme. A já, jo, tak to je v pohodě. Pak je takový to nutkání, že držíte za tu ruku a chcete třeba pomoc. Říkám, nepotřebujete zvětší pomoc, což je nejblbější otázka, která tam padne. Že co vám řeknu, nepojďte to tady vytáhnout, nepotřebujete si čím. Jestli chcete, pane Boučko, byl jste tak hodnej, že byste to dítě teda nějak odrodil zbytek. No. Ne, to je fakt ta bezvýznamnost, kterou si člověk uvědomí v tom světě, v tom muži, tak to je dobrý to zažít. No a s tím dospíváním toho dítěte se ta bezvýznamnost zvětšuje, což jo, je zajímavý. Takže ta svoboda přijde v jednu chvíli. Tam, no tak tam přijde taková svoboda, ale má to určitou vazbu na ty existenční a materiální problémy. Je to ten vtip, co se říká, jak ten kluk říká, když mě bylo 16, tak jsem větší dva debily, než byli mý rodiče, nepoznal. A když mě bylo 21, musel jsem žasnout, jaký velký skok od té doby udělal. No a tam pak jsou různý trable, starosti, a tak to patří. K rodičovství to je smysl, ten nejlepší smysl lidského života, málo platno. A samozřejmě taky plno obav, zodpovědnosti a strachu. No. Ale ta žena je, jako ten dojem váš, já nemám jiný, než máte vy, ta žena je tak, jak si vybavená, je to tak něco jednoznačného, že člověk
člověku je trapně, že se tam cítí takovou divnou ozdobou. No a pak přichází taková ta mužská obrana, že si pak řekne, a pojďme to zapít. To je další to věc, ty chlapy, že teda, hele, a teď vyprávě těm dalším... něco dělali, no. Taky pojďme to zapít. A teď těm dalším chlapům na tohle, což my jsme neměli, protože v době tohle to nejde. Ale pak tam jako vyprávěj to, jaký to bylo, že jo. Bez té ženy, ale že ta žena je v té porodnici, no, a ty chlapy, hele, tam se dělo tohle a tohle a my jsme... Bylo to těžký, měli nervy, člověče, měl špatnou polohu a dáme si ještě tohle. Jednu a pak tam se... No to je taková ta obraná reakce, aby jako opravdu tam měli nějaký význam. No, aby si tam člověk vkomponoval ten význam. No jasně, no právě, nemá, nemá vůbec, nula. No. Ale no, tak ženy jsou nositelky toho života, oni taky mají většinou lepší instinkt pro to, co přežije, co je dobrý pro život. Chlap to má obráceně, že jo? Chlap nosí válku, zabíjení, chlap je ten element negace, takže tady to je pro něj zóna, kde se snaží jako, jak může, ale tu výbavu mít nikdy nebude. No, je to tak. A další věc je, že taky nemáte instinkty ty pudy, že jo? Ne. To... jako prostě, ať budete dělat, co budete dělat, mlíko mít nebudete. Nejde to, no. Já jsem takhle se zamyslel, jestli to... Dneska je doba, kdy některý to možná... To jste selek, jo. Jak jsou ty pohlaví, takže by byly jaký poprsí, jste že, si myslel. Ne, že by najednou, že tak za pět let, že by... Dáme vám teda tu změnu a k tomu takhle, ještě... Dneska můžete mít kojícího muže, ale není to přesto, že by ten muž si objednal prsa, ale je to přes tu transgenderovou jaksi svobodu, která propukla. To je krásný, ne, že jsme v téhle době. Je to krásný, malinko nepřehledný. Tamhle ten muž nádherně kojí, je to taková divná věta, ale člověk si zvykne naledat, co jo, jo, co nám zbývá, my to nezmění. No a ještě mě řekněte tady třeba, když si chystáte ty zprávy a to zpravodajství a tak dále, nebo a do toho děláte ještě sport, jo? Do toho dělám Ligu mistrů. Ligu mistrů. A do toho vlastně ještě máme rádi Česko, který teď já vím, jako zábavný pořád. No, no ne, ale tak třeba ten sport sám o sobě je taky docela velká zátěž to znát. To znamená, je potřeba, abyste to sledoval. Ale jak jste říkal, že čtete tu filozofii, no, když se vám hromadí to nádobí, což je... No tak ono, nejsou to dlouhý kusy, já pak usnu. Tak... ale tak já to sleduju, mě hrozně, já miluju to konzumování těch informací a ten sport ve mně, já ho mám prostě rád, ocha, takže ty výsledky, do toho si to pamatuju, takže to je pro mě spíš za odměnu dělat ten sport, protože mě fakt zajímá, jakoby co se bude dít a takže to pro mě radost. Jo, že si to vlastně jo, pamatujete z radosti. Že to není práce, že to vlastně no, není pro mě práce. Že to je no tak ono je to na tom vidět, protože jinak byste si to nepamatoval. Jo, no. No, ale tak ono se vám to začne potom asi hromadit, nějak se to bude muset možná nasměrovat, nebo nepřemýšlel jste o tom? No, dělat pořád sport a zpravodajství, zábavný pořad. Jako to zúžit na... No ne, tak třeba, já nevím. Já taky nevím, no tak, ale tak vy tady máte stovky hostů, když to vezmem, stovky jednoznačně, a vy taky přece se musíte vlastně o všechno zajímat. Ano, no, já mám to samý, co vy, tu samou nemoc, no, že mě plno věcí zajímá a já si tím zaflákávám hlavu. No to je, to mám úplně stejný, no tak kde to skončí? Já si myslím, že doufám, že to udržím. Ne, tak tohle je dobrá věc, protože horší jsou ty, co je nic nezajímá a pak dělají, že všechno vědí. No jasně. No, ale to ne, tak to já mám podobný, že to není, že bych se o toho nutil, je to přirozený no, zájem. Který a mě to, a mě přesně to zpravodajství, já jsem říkal, ten nátisk, já nechci být zpravodajec, já nemám ten pocit, jako, že budu hlásit zprávu a říkat, jak to bylo. Mě zajímá opravdu, když tady jsou nějaké nařízení, proč je mám dodržovat, ano, kde se to vzalo. To, co já vlastně jsem strašně rád sledoval vás, no jasně, v sauně, to si pamatuju, kde jste taky řešil ty témata, opravdu spoustu těch témat. A ptá se logicky, co to jako vlastně znamená. Ano, ano, ne, to chápu, já tomu rozumím. A druhá pravda je, že oni venku to taky tak často dělají, leckde. V Česku je to trošku problém, protože u nás se to tak rozděluje na zpravodajství a pak mají všichni pocit, že to je nějaký jako vázaný jo. Do takový přísný nějaký pseudoobjektivity nebo co. Dejte prostor druhé straně. No, říká, mě nezajímá teď druhá strana, ne, tak se tam potom. A někdy ani druhá strana není. No jasně. No a to je to, co z čeho si dělal srandu a někdo řekl 5 minut Hitler, 5 minut Židi, jo. Ano. Ale to je absurdita, ona žádná taková, tahle ta předpojatá objektivita ani nic nepřinese. Protože no, oni řeknou, tady Franta zabil Jardu včera odpoledne ve 4 hodiny, musíme se ptat Jardy, on řekne, není to pravda. Děkujeme vám za pozornost, čili víme na konci, co jsme věděli na začátku, že nevíme nic, protože Franta řekl, Jarda no, to popřel a jdeme domů. No, ale tak tohleto okolí toho světa, který vyplývá z politiky a z těch všech, je pravda, že to je zajímavý. No a můžete si tam taky dělat takovýhle jako online hosty a tohle? Tak snažím se, no. Snažím se vlastně... Jako, že si řeknete, oni vám to zařídějí.
Většinou se zařizujeme v úzkém týmu asi 4 lidí, takže většinou jsem rád za to, že jako ty lidi zatím ještě chodí. Ale snažím se, no, jasně, je to... Ty lidi si zvu já, lomeno Soňa, která to dělá, se může si je zveme my svým jménem. Takže v tom je skvělá ta svoboda. A to je nejhezčí. No to je. To je super, ne? Že prostě má fakt člověk tu svobodu, že mu nikdo nic nediktuje. A to je, to no já vím, ale já znám takový to, my bychom si to chtěli spojit do Olomouce, my tam máme dobrýho hosta to, a na to ten člověk, který mu to říká, to je takový do Olomouce, jo. Hmm. Jardo, oni chtějí Olomouc. Ta řekne, Olomouc, jako že jste si vymyslel Addis Abebu nebo no, co? No, no, no to se děje. A vytvořej napětí, že jste se dopustil nějaký veleprasárny. A když řeknete, no tak když ne Olomouc, co Plzeň? Plzeň! To je ještě horší než Olomouc. Takže oni vytvořejí, že to nejde přece. Teď to jde, tak ta doba prostě Skypeu a všech těch digitálních platform, tak to jakoby jde. No. Nejtěžší je to ráno fakt ty lidi přesvědčit, aby v půl osmi říkali něco, co má smysl. A co děláte vy na to, abyste byli ráno fit? Snažím se jako... No já, mě to jde, já jsem vysílal takhle v rádiu ráno, mě to prostě funguje. No to je funguje. Pravda, vy jste takhle v rádiu dělal taky brzo. No, takže mě to... Takhle, jako... v kolik chodíte spát? 10, no. 10, no jo. Tak. Když není ten fotbal teď, tak teď to jde, 10, 11. No. A teď to máme přerušované, takže uvidíme, jak to bude. To je taky hrozně, jak hraju fotbal bez lidí, že jo? No to je úplně šílené. To je jako taky zvěrství. Všechno je bez lidí. Přijou lidi, tak se jich budeme bát. No to je nejhorší, že oni někdy ty fotbalisti říkají, no teďkon jsme mohli najednou podat i vlastně konečně ten výkon, jo. Že nás ty lidi nestresujou. No, že si můžeme tak jako svobodně zakopat. Můžou si pinkat, hele, u branky nikdo nehvízdá, no. Že jo. To je šílená doba prostě. No tak je to takový test, jako co člověk vydrží. No ale tak vy, když přijdete takhle v 6 hodin, jak jste říkal domů, tak to máte dost teda. To, jako už toho moc asi nezastanete. No tak jako poklidím trošku. Vy uklízíte? Jste se tady sešli dneska sami divný lidi? Ne, no tak teď uklízím, protože znova, teď to je v rámci toho boje o význam v domácnosti. Jo, takhle, to takže to člověk jde a říká, to jsme se, David říkal to samý, že vlastně já demonstrativně říkám, tohle asi patří sem, že jo? Jo, jo. A jo, je to taková servilita bezmocnosti, no, no. Určitý všemocný ženě. Ano, ano, je to tak. No tak, jak člověk žasne, jak ona to všechno dělá. Takhle. Chceš, abych to dal tam? No, tak já to tam nebudu, ne, tak to ne. Čeho bylo, že ta žena, asi to bylo předevčírem, tak kojila, jsem vstoupil do té ložnice, říkám, umyl jsem myčku, úplně bezvýznamná informace. No a co, říká, ne, že jsem jí. A vy jste tupel. Takový šprtoidní typ teda až. Vlastně jako, no tak jo. Teď jo. Teda mezi námi, jak jste myl myčku, dal jste tam ten příprav. No. No ne, tak to taky musíte jako myslet. Který musíte říct, tam ono bylo něco s myčkou, já se na ní musím podívat. Pak se do ní chvíli hledět a cítíš, jak to smrdí, Bůh ví, čím to bude. Pak říct, už jsem na to přišel a pak už jsem to vyřešil. Jsou 4 díly. Já jdu zatím rychle moc. Jste naivní. Zkomplikuju. No a další věc je, dneska je tolik výbav, jaksi technických. Pro ty děti jsou ty přípravky tak připravené, že dneska tam toho moc není. A taky mají lidi, taky existuje spousta těch technologických vychtávek. No právě, a ty různý... Dneska to máte, náramek na nohu, který kontroluje úroveň kyslíku, tlak, teplotu. To si chci koupit sobě, no. No. Já jsem o tom taky uvažoval. Vlastně jsem ale to... Ale blbý tam i dřív než to dítě. No. Já jsem to i tomu tak... Albertovi jako záviděl, že vlastně, že tak člověk taky hypochondr lehký si říká... Ukaž Albertíku asi na chvilku. Tak máte tu chůvičku. To je geniální. To taky měří jako úroveň kyslíku a dusíku v tom pokoji. Teď já si říkám, až mi to ukáže, že tam málo dusíku, co no budu dělat? Já se chtěl říct, to ničí život. Spat nám dusík. No. Co jsi dělala? No. Teď co s tím? Já nevím. Co, no, no, asi co člověk bude volat, ty, jak dovozí, že jo, všechno vám přivezou, tak asi mi přivezou i ten dusík do toho pokoje. No, nebo se bude volat doktorce, kam volat kvůli dusíku, že nám došel dusík. Nám se nemůže udusit dítě, protože nám došel dusík. No tak to jsou, a to člověk opravdu koupí úplně všechno. To je další věc, ten aspekt toho. No je, co... já jsem si všiml, že z porodnice můžete jít dneska, teda teď ne, když je koronáč, normálně do letadla letět, protože tam ho kojí letušky nebo co to dítě, to je zajištěný, ta doprava a bezpečnost a všechno. A jsou vaky nějaký přepravní, jo. A sedačky a lehačky. No. Že jo? A tam je to tak, že vlastně tady, když člověk drží nebo se snaží v rodině držet tu kasu, tak když jsou ve dvou. Snaží je lepší výraz. No, když ve dvou s partnerkou, s manželkou, to ještě jde. Protože tam nepřijde ten, tam jako dá se chvíli jednou za kvartál odporovat, že hele, to možná nepotřebujeme.
jde to. Jo, takovým tichým hlasem. Možná nebylo. Ne, mě jenom napadlo. No, ale ve chvíli, kdy přichází do toho ta Ester, ten Albert, tak je tam. Takže ty mu to nedopřeješ? No to bude. Tam začne ultravidíračka. Dobře, jednou mu budeš muset vysvětlit, proč jako jediný dítě v celém domě neměl dvojtečka. A teď si tam dejte, co potřebujete. No. Ale tak je pravda, že v rodinách, kde nic nemají, což z takové rodiny jsem já, tam tahle konverzace nikdy nevznikne, protože vy jste odmala zvyklí na to, že nic nemáte. No. Oni mají auta, chaty a vy jste rovnou zvyklí, to je problém jinak, že mají něco, náš ne, protože my nic nemáme, ale dneska je ta doba jiná, protože to mít můžete. No tak v tom jsem vyrůstal taky, že nebyl třeba telefon, že jo, doma. No. A člověk to tak jako přijal. No to samozřejmě. No, my ho nemáme. Nemáme. No. No, chatu nemáme. No, no to my, no, nemáme. No, my no. Taky, no. Teď se půjdeme projít do lesa tady někam po Praze. Ale to vědomí těch dětí, že teď něco není možný mít. No a teďko další věc je, ona si pak je, kdy dát dítěti mobil? Jak to máte vy s mobilem? My jsme dávali mobil, když mu bylo 10, Tondovi dostal první mobil. 10, jo. A byl tam jako, že chtěl už jako nebo? Tak jako už, to bylo tak i potřeba, že už někam třeba chodil sám, že jsme si cinkli, ale jako vlastně docela dlouho ho neměl. Jako no na dnešní poměry dlouho. No, jsme jako dneska nějak se jim to háže do pobijanu už. Ne, myslíte, že už bych pomalu? No, že jde z porodnice, už je na iPadu, nebo ne, to vůbec, tak já jsem říkala, že jsem ta stará, jak se tomu říká, konzervativní, což já nemám ráda to slovo, no, jako stará škola, my to nepotřebujeme, ani on to nikdy nepotřeboval a vlastně, když no tak bylo, že děti to mají, no, tak jsme vysvětlili, že tak on to bude mít později, ale vlastně nějak jako nebylo to trauma. Ne, vůbec. Ne, tak to je dobrý, já se budu chodit radit tam. Já jste takový znervóznělý z toho, jak to má být správnej tajemný. Já začal sčítat. Cože? Já začal sčítat ty položky, co všechno to bude, mobil, tablet. Ne, to jsou nejmenší položky z toho. Ne, tak ta botičky jsou horší položky, protože to roste ta noha rychle. Jo, kupuješ jsou pořád boty. No to jo, to jsou tam ty oblečky, to je nějaká ta velikost. Po vteřině, že jo, teď jak je maličký, to ti prosím pořád vás, prostě. Ale vy mluvíte o nějakých jako úplně prkotinách. No. Ta doba je jiná taky v tom, že některé děti zůstávají s rodičema asi do 60. No. Takže vy budete třeba platit alimenty za toho kluka, jako. To je jiná doba, jako si uvědomte. Já jsem četl o té americké rodině, co si vzali právníka, aby jim dostal syna z baráku. Vůbec nevím, to je strašný. No, a oni, protože rodiče začnou být milejma, když mají penzi, tak je to příjemný tomu dospívající, zejména chlapi to mají samozřejmě. Holky ty jsou takový zase normálnější. A chlap uvízne doma. Většinou to bývá takhle, to byste měl vědět, Libore, on se ožení, on to nevíde, on se vrátí domů a už toho nechá těch pokusů, protože doma je dobře. Mezitím rodiče jdou do penze, takže se na něj nějak složejí, on si na to zvyk, nemá kapesný, ale malý, je zpátky v dětství a nic mu nechybí. Takže oni za něj a případně s těma položkama stačí blbý ručení na půjčku a bude to jiný výdaj než botičky, jo. Aktuální, jakože dřív než mobil. Budete mít španělskou botu na noze. To víš, že ti to podepíšu, Alberte, vole, jsem tvůj táta, ne? A pak, kolik je ta splátka? No, takže tam jsou ty, tak to jsou děti, to je půvab toho, že s dětma je zodpovědnost a svět jiný, ale krásný. Je to krásný, je to krásný. Je to krásný. Když se dítě povede, je to krásný, no. Jak říkal. A do toho můj táta říkal, že dva nepovedený synové jsou lepší než jedna podařená dcera. On na ně hrozně žádlil, víte. Bude mít Davidek. Protože to vědomí, že přijde někdo jako já a odvede mi ji, je strašný. No to jo, to jsem si taky říkal, že byť mě to bylo jako jedno, protože potom dítěti jsme ho chtěli dlouho, tak vlastně ta preference nebyla. Ale tam jako vzadu si to říká, když to bude holka, teď já tomu světu jako nerozumím. A teď přijde někdo, kdo ji jako vezme a řekne tak čau. A já budu říkat jako jak čau. No ne, to dělal náš otec. Jak čau, říkal náš otec. Jak čau. A vypadalo to, že budou doma sedět, jako, že jsou jeho a on je nikomu nedá. Ne? Tak je kajak. No a tak jedete. A on se smívá, vy si řeknete, kde jsou tady nějaký domky, nebo kde tady to někdo. V Praze se často nebývají, ale jsem připravený na to vyspat se někde pod moskytierou a
No a co, když vás něco štípne? V pytláckém táboře. No, štípe hodně, no. Ale musím říct... Některý může být závěrečný štípanec tam. Já jsem na mnohé z toho očkován, ale to, co mě opouští malárie jste na měl? Několik měsíců a pak to zase přijde, to je právě malárie. Malárie máte, jo. Je stará dobrá známa a není nakažlivá. Jo, tímhle skáte by, no. Naposledy na Vánoce jsem si dal svou poslední 10. malárii a... Vy jste měl 10. malárii teď. A tím to končí, jo? Řekl jsem si, že víc už ne, že stačilo. Jo, no tak je, když jste si to řekl, tak je to hotový, ale... tak vy tam takhle žijete a teďko za tu dobu, co tam jezdíte, už jste navázal nějaký kontakty teda. A díky těm se účastníte, ale vy jste takový jako iniciátor toho, ne? Přesně tak. Ta Afrika je fakt široký pojem a zrovna ta střední na ochranu přírody moc nedbala. Teď se to samozřejmě mění, ale my se snažíme jít tomu naproti a s dalšími lidmi, experty, dobrovolníky podporovat ty správné lidi, aby dělali tu správnou věc. Tady, když je zatknou a seberou jim to, co měli u sebe. Tam bylo 100 kilo slonoviny tentokrát plus 100 kilo. Munice do samopalů plus auto, které používali pro pašování. Dobře, no a tak vy věříte tomu, že to potírání toho těch gangsterů a pytláků povede k tomu, že se ty ostatní budou bát to, jak si dělat? To je jedna strana problému a částečné řešení, ta represe. Už jenom to, že tam vytvoříte nějakou atmosféru nedůvěry, kdy oni dodnes neví, kdo jsem, občas mi někdo zavolá, proto nemám úplně vypnutý telefon a tak dál. Na druhou stranu je potřeba soustředit se na to, co je na opačném konci toho řetězce, a to je koncový zákazník. V dnešní době nejčastěji někdo v Číně, ve Vietnamu, pořád i v Japonsku. A tam, i když už dneska nelegální, tak se slonovinou kupčí. Tak oni, ty asijské země, mají často ten pojem slonoviny jako zahrnutý do těch léčivých atributů, že to pomáhá různým chorobám a tak víc než asi Evropani, ne? To asi víc, ta tradice tam obrovská. A v případě tradice. Slonoviny to hlavně dekorativní surovina, ze které se vyrábí setky, náramky. A potom se nám rozbil mikrofon asi. Jsme měli poslední, koupili za slonovinu a teď jsme o něj přišli. Moje africká energie, jo, cetky, ale vyrábí se z toho i krásné větší věci, které bohužel lidé chtějí. A i taková malá cetka stojí vždycky minimálně jeden sloní život, jo. Často život jiného slona, často život člověka může být. Takže je to krvavá věc, na kterou se také snažíme upozornit. No tak to je od vás ohromně, už jste chtěli, a jak jste tam dlouho třeba? Jste si to hned vzal zpátky? Opatrnost je na místě. Nechte to tady, ať si to diváci můžou vlít. To sem ještě, ať si to diváci. Já dám druhý, ať si to diváci můžou prolít. Jestli paní Tereza nechce na druhou ruku vyzkoušet. Ne, Tereza, ne, protože až to na ní zavolá. Teď to volalo na mě. A tak je to tady necháme, aby si to lidi mohli prohlídnout takhle. Pardon. No. Tohle jste vytáhl úplně stejný, co jste měl, vy to máte nějak víc, s čím šeftujete nebo co? Jedno imitoval. Kolik stojí tenhle? Imitace. Ta cena roste a teď nebudu říkat přesná čísla, aby se mě nikdo nechytal. Ne, to ne, no, tak je to věc domluvy, ne? No, a kolik tohle tak stojí? Na africkém venkově je to zanedbatelná částka. Pytlák jde lovit za krabičku cigaret, mídlo a sůl, doslova. Doslova. Někdy ano. A... Krabička cigaret, mídlo a sůl. No, možná cukr. No to já vezmu všechno. No, a v Ázii je ta cena, no, bývala 2-3 tisíce dolarů za kilogram surového materiálu. Takže cokoliv už je zpracováno, tohle je taková jako halabala, ale když je z toho pěkná dekorativní věcička, tak ten boháč si ji koupí. A bohužel těch boháčů je v Ázii, bohužel, je jich zkrátka víc a víc. Ty země jdou ekonomicky nahoru, Afrika je pořád ekonomicky jako dole. A těch pytláků, kteří jsou schopni vzít pušku, samopal a jít lovit, je nepřeberné množství. Takže my se soustředíme právě na tu omezenou skupinu překupníků a snažíme se. No, on druhý problém je, že oni, kdyby měli příležitost si někde vydělat nějak na to, aby si mohli pořídit, co potřebují, jako je chleba, sůl, majdlo, tak by se to taky umenšilo, že jo? A my se v těch státech, například v Čadu, kde nemůžu dělat vyšetřování, protože jsem tam známý z těch jako hezčích, líbivějších aktivit, podporujeme místní zemědělce, rolníky. Aha. V ostraze jejich polí před slony, aby jim ti sloni neníčili úrodu, využíváme k tomu včelí. Tam chráníte zemědělcům pozemky před slonama a tam pak zase chráníte slony. No, ale samozřejmě ti zemědělci pakliže nejsou
nespatřují v těch slonech ten toho největšího nepřítele, nespolupracují s pytláky, kteří by je toho trápení zbavili. My k tomu využíváme bariéry ze včelých úlů. A počkejte, promiňte, no to je zajímavý, a co ten slon jim dělá s pozemkama? On jim to rozdupe jako? Stačí někde, aby prošel, no. Když je třeba 50-100, tak stačí, aby prošel tím políčkem. No tak je zválcován. Nepředstavujeme si jako žlutá pole v republice, jo. To jsou prostě tak je to lány, malé lány. A vy je chráníte čím, jste říkal? Máme tam bariéry primitivních včelích úlů, které jsou obývány divokými africkými včelami. Včela medonosná. Jsou velký včely. Trošku divočejší než ta naše. Trošku hodně divočejší. A na mě ale útočí i ty naše. Jedna, dvě. Tam jich útočí tak jedna, dvě tisícovky najednou. A ty si najdou samozřejmě to citlivé místo i na slonovi. A slon jakožto chytré, inteligentní zvíře, má dobrý sluch, dobrý čich. Často tu bariéru ani neprojde. Radši půjde okolo. Radši jde okolo. Mm. Aha, ale to děláte v Čadu, čili tam se věnete týhle aktivitě a v Kongu? A v Kongu, potažmo v Kamerunu, potažmo někdy ve Středoafrické republice, jsem se tu a tam věnoval tomu utajenému vyšetřování, ale jak jsem řekl, to člověk nemůže dělat pořád z pohledu toho terénního agenta a většina mého denního chleba v posledních letech byl výcvik detekčních psů. Do velké míry to byli psi právě z republiky, já jsem tady... Z Česka? Přesně tak, takže mluví česky. Jo. Oni ne, ale... Sedni, lehni, prostě český pokyny. Přesně tak. No a ti jsou vycvičeni právě na slonovinu, ale i jiné... A oni umějí hledat slonovinu? Slonovinu, munici, zbraně a bushmeat. Bushmeat je balíček všeho, co je maso pocházející z pralesa. A ten pes umí jednotlivost nebo všechny ty věci? On umí všechno, označí nám to vždycky stejným způsobem. A my pak zavazadlo otevřeme, anebo prověříme. Jo, a co to je za rasu, nebo to jsou různý rasy? My máme v největší míře belgické ovčáky Malinois a jistou kříženku tady z republiky a loni se narodil druhý konžský vrch tady těchto štěňat. A vy taky se podílíte na tom výcviku, nebo to dělají nějaký... To byla moje hlavní práce v posledních letech, ale s vidinou moci předat tady to know-how a využívání psů do místních rukou, což se podařilo. V Kongu teď máme dvě místa v Národním parku Odžela a na pobřeží, kde pracují jednotky místních psovodů, kteří mluví česky. Čili ty africký psovodi, ale musí říkat sedni, lehni. Až plete se jim lehni a hledej. Tam je to hl. Jo, je to takové nevznělé, oni by měli radši něco ostřejšího. Tady to máme. Tady roční... První, tak vy byste, no toho je těžký pro mnoho národů, tak by bylo lepší učit leni a ledej. Ledej. Bez toho? Ono tak nakonec zní, víte. Jo. A tak to jsou ty pejsci. To jsou roční štěňata, než jsme je rozprostřeli, jak říkám, nejenom napříč Kongem, ale i jinými africkými státy. A oni je nafasují jako psovodi, starají se o toho psa a s tím psem pak dělají ty hlídky nebo ty prohlídky. A není to úplně banální činnost, v Kongu totiž nejsou zvyklí na to mít psa jako domácího mazlíčka, ten jim leží u ohně a občas mu hodí kost. Takže najít skupinu lidí, kteří k tomu mají vztah, je náročné, ale daří se to. A vlastně za tu dobu historie to byly vyšší tuny bushmeatu, které jsme objevili. Díky a ten. Stovky různých zabavení. No a tak to je krásný to, co děláte. Jako nic hezčího si představit nedokážu. Že ne? A kdy tam zase pojedete? Já jsem se teď před týdnem vrátil z Konga. Jste se před týdnem vrátil? Právě z té poslední operace a čeká mě Čad. V Čadu jsou to sloní hroši, kapustňáci. Kapustňáci? Mm. Co to je? To je příbuzný slona. No. Siréna. To vás svede, když jste hodně jako u vody, tak vás svedou sirény. Místně na to často věří, jo? A kapustňák je ohrožené zvíře, bezbrané. Přijde kapustňák a siréna, mám v tom čurbes teďko. Patří to mezi sirény, to je terminus technicus. Patří to mezi sirény kapustňák. Ano. Já myslel, že sirény svedou kapustňáka nebo co. Ne, to patří mezi ně.